Tak tady jsou vajíčka, nějaká pomazánka, dobrý, jdeme dál. Ketchup, nevím, vypadá dobře. A něco k pití, třeba tohle kupujeme. Tak nejdřív jsem chtěla ty vajíčka, trvanlivost dobrý, vypadají taky pěkně, ale nejsou ve slevě. Prosím tě, co jsi včera říkala o té pomazánce? Jo, no tak já vemu Floru. Ještě, že to pití mají fakci, to jsem viděla v letáku. Mohl bych se vás jenom zeptat, mě to je fakt trapný, ale kde je toaleťák? Jo, toaleťák máte tam v tom regálu. Nevím, nevidím ho. Nic, to doma vydržíme. Tak ještě musím koupit ovoce, to mám tady, tam zeleninu, nějaký těstoviny, ty jsou tamhle toaleťák, no ještě toho mám hodně. Tak další dobrý den. Dobrý den, já jenom tohle. Tak účtenku budete chtít? Ne, nepotřebuju, děkuju. Tak dobrý den. Dobrý den. Ještě se zeptám, účtenku budete chtít? Jo, určitě. A ještě jsem vás chtěla poprosit bodíky, já je sbírám na ty nový pánve. A ještě něco jsem chtěla. Ne, tašky ne, ty mám z domu, ale zákaznickou kartičku vám dám. Tak a rychle domů, kam jsem dal auto? Ještě musím rychle zkontrolovat tu účtenku.